Čau lidi, tam vás u dalšího videa. Normálně se mi vyplo nahrávání, protože, já nevím už. Protože mě tam naskočilo, že mám 15%. A tohle jsem zjistil, že teda nejde. Ho, ne! Kamo, koukejte, jak bych to měl, ale ono to je na špatném místě. Vidíte to? Lidi, po dlouhé době tu jsem. No sláva, lidi, tak já to doopravdy doraju. Asi jsem to teď dělal jednu hodinu. Jo, mám ten deštník. Konečně jsem to dohrál. Ještě ne, ale... Mám skočit já sám sem. Není tady to na 100%. Skákej normální postavu. Skákej! Tady už jsem vypl nahrávání a už asi tohle nezapnu. Tak zatím čus.